Kroupa přestavit. Proč? Ne, fakt ne. A tak já čekám, až to sní. Jo, On je fakt zhulaný, ale. je, nějaký bydlej. Co jsi byl? Co jsi bral? Ne, ale nic neměl. Ne, tak ale už to sněz, protože mi to zabírá místo. No, až mi, tak si tě říkal, dej si pauza, dej mi nějaký odměnu. Přemýšlím. A já nevím, tak si řekni. Dej mu něco. Ti kopnu, Kubino. Co kam mě kopneš, co? Do nohy. Jen do nohy. Já koušu a nekopu. Jo, Do pozor, nohy. kouše. Dneska mě osahávalo v noci. No. Do nohy. Mě taky. No. Do nohy kopneš. To určitě. No, já koušu do Venušin kuliček, ale. Tak co? Kdybyste nebyli blbí, tak jedna z vás řekne, platíš mi kolu. A teďka ho přemeš, jestli to mají říct. A spájí to řekne první. Tak si zaplatím vodku tady. Fakt? Co říkáš? Že máš fotku? Že mu teď zaplatím vodku, jestli to prodaj, ale. No to budeš lítat, ale počkej. Já musím ještě za tím koukem. Vole, to se bralo barvu nějakou. To se posereš, až budeš lítat, ty Tak vole. jenom vyndej a kousni si do něj. A to nebude takové hůl. A vypít to. Ne, si Budeš mít baví. dobrý pocit. To by teda jako jo. Fakt to jabko je zdravý. Za dobrý použe, ty vole. A ty víš, že jsi tam magii, vole. Ocen všechno. Hej, jsem vymyslel lubrikant, ty vole, Ty dobré. debil. No, Ale dobrý. No, nevím, jestli je to příjemný. to si vždycky budu brát Nevím, ocet, jestli mi příjemný, Magii, jak já nevím, mít ocet, ty sůl, vole. čaj. Citronku, čaj a cukr. Chceš mít, ty vole, chudě Cukr. Cukr dráždidlo, ty vole. Cukr, ocet, magie. To je hustý, jo. Ty párátko si Už to sníš? Párat to A taky já jsem dej. furt to slyšel. Taky dráždidlo velký. Já jsem říkal, že zaplatím vodku. No, ale to je hodno, bro. Jak hovno co bys chtěl. Jako v koule mají vodku za 45, jako. Forení mají za 18, za 15. Ale jako já si tam, a tak já stejně vodku nepiju, že tak to je jedno. Tak co bude? To dám pryč. Jenom si kousnout, jo. Kousnu a vypít, aspoň půlku. Ne, a to spíš sní, to se pak pobleje, ty vole. A bude každopádně. To bych nemohla jíst. Ty jsi fakt zvolený. On mi strašně připomíná, jestli jste viděli The Girl Next Door. Viděli jste to? Jo. Holka. Hej, viděli jste? Vidíte, když The Girl Next Door. Holka odvedla. On už to jí. Ty už to sněd. To si líznu. Dělej, jaký to je? Chutná. Hnusný, jaký slaný hrozně. Ne, Taky. já, bo Ne, já nebudu Ne, to lízat. jenom si lízni. Taky slaný, ten musí jenom necítit. Fuj, ty to smrdí. Jenom si lízni, jenom maličko si lízni. Jenom na pičku na vůbec to nedávají na mě tu kameru. Nemocno. Tak to nežer, jako. Jo, žer to po srdce. Dělej si, že to. Díky tomu to odměnu ne, ty Víš, vole. komu mi připomíná, vidíte? Já jsem říkala, já jsem nabídla svojí. Teď nabídni něco ty. A co mám jako nabídnout? Blondýna má Čas, vždycky jo. nápady. Ty vole. Zásada. Tam 10 citron, ty vole. Ne. Hej, Buď rád. znáte ten film, jak tam jezdí ten kluk? Ale budeš to On je mu lízat. podobnej strašně. Ale budeš to dává. Ty pepř, ty vole. Koukněte se jako lízá. Počkej, já nechci být v záběru. Ne, hovno, dělej, řekni mi co to. Tady sežeru, tady Jak přijde toho ksicht, až to zarve do pusu. Jako hnusný. pepř, Tak co teda? Já nevím. Tak ať si řekne. Když jsem to říkala, co dobu, co řekne. No tak si řekne. Jak se to ještě namáčí, ne? Aby to mělo tu lepší chuť. Burky, já nebudu čekat, tak kde máte, kdo to ty nemáš zaplacený? Jo, no jo, my musíme jít. Jste hrozný. No, máš to prostředí nahrávají ho sebe. No to ještě nenahrává, jo? Musíme vymyslet. Já nejsem debil. Jdi, ty vole. No. Za to, vy. Ty vole, to je ty pepř. Ty tam spadl před. Řekni si něco. Řekneme si něco. No, řekni si něco. To nahrává. Ne. A nebo jo, nahrává. Je, ty vole. Počkej, pust. Já ti musím to.
Natáčet, lízej si jabko. Lízni si jablíčka. Já jsem se nahrával. Sežer to. Tajíška to kyselý ty nebyl. Dělej, sežer to. A pak něco řekni. Pak nic nedaj. To je ještě jiný. Co jiný? To je asi nenápadný. Čekaj. Trošku kousnu, trochu nasáknu. Kdyby to učuchnout. Tak si lízni, kdyby to... Dejte mu to za 2 kila. To nesežere, to se nedá sežrat. To je pobleje. Já jsem to neudělal ještě jednou. Volízi si. Co? Není. Tyba, to bude to chutná, jo. Tak to cože? Ej, cože? Fuj, tyba, co to máš za chutě? Ještě chutná, ne? Halo, zkouše. Nevím, ale má či to tam ne? Ale to není to tak hrozný. To není nasáklý. Není, jo. Je. To máš všechno. Radši tady všechno. Od čaje až po magu. Jako hovna. Je. Chce si kous, to stačí, ne? Ne, Co tu pobleju pojdu. Tak jo, cena. Ale já musím za tím Michalem, ale. Jo, si na takovou limonádu. Tak ti dodá prachy. Musíme myslet si. to nebylo mysleno.